Vážení a milí posluchači, vítám vás opět při poslechu pravidelného pátečního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. A dnes opět vítám ve vysílání i mého milého, já nebudu říkat hosta, už je to vlastně spolupracovník, Jirku Froňka. Jirko, ahoj a vítej ve vysílání. Ahoj. Tak, my jsme si dneska připravili pro vás dvě témata. Dvě témata, která samozřejmě jsou stále aktuální a stále se nás dotýkají, nás všech. Prvním tématem je samozřejmě energetika a energetická krize. A tím druhým tématem je takzvaná pandémie, protože to, co se děje, začíná, řekněme, gradovat a my máme právě například pěkný obrázek z Číny, kam až může taková koronavirová politika dojít. Já jsem ve středu ve zprávách v podstatě nestihl dokončit příspěvek k tomuto tématu, takže my si ho dneska rozebereme podrobněji. Tak, já začnu tedy tou energetickou krizí, protože k tomu tady mám takové dvě krátké zprávy. Samozřejmě první zpráva se týká sankcí. Ty samozřejmě selhaly. Rusko totiž nyní požaduje rubly i za zkapalnělý LNG plyn. Poté, co Rusko již dostalo rubly za svůj plyn z plynovodu od takzvaných nepřátelských států, tak se má nyní nařízení rozšířit i na plyn LNG a pozor, i na další suroviny. Gazprom ten navrhuje rozšířit pravidlo rublu za plyn na zkapalněný zemní plyn. Jak uvedla ruská tisková agentura Interfax. No a návrh pochází od Kirila Polouse, který je v Gazpromu zodpovědný za dlouhodobé rozvojové programy. Vysoký představitel v pondělí vystoupil na zasedání energetického výboru ve státní Dumě, kde se diskutovalo o ruské energetické strategii a to až do roku 2050. Snaha Gazpromu potom přichází jen několik dní poté, co ruský stát minulý týden převzal plnou kontrolu nad projektem Sachalin 2 LNG. No a prezident Vladimír Putin nařídil, že nově vytvořená ruská státní společnost převezme práva a povinnosti společného podniku Sachalin Energy Investment, který provozuje projekt ropy a zemního plynu Sachalin 2. To by mohlo znamenat, že energetická společnost Shell a japonské společnosti Mitsui a Mitsubishi budou muset z projektu odstoupit. Tento krok přidává další nejistotu na již tak napjatý trh s LNG, i když Rusko říká, že nevidí důvod k zastavení dodávek Sachalinu 2. Japonsko dováží 10% svého zkapalnělého plynu z Ruska, většinou na základě dlouhodobých smluv se Sachalinem 2. Převzetí Sachalin 2 státem také zvyšuje rizika pro další západní společnosti, které stále v Rusku působí. Ruský dekret fakticky vyvlastňuje zahraniční podíl v Sachalin Energy Investment Company a představuje další eskalaci pokračujícího napětí. Takto citovala agentura Reuters Lucy Kalinovou, hlavní analytičku poradenské společnosti Wood Mackenzie. Mnoho západních společností se z Ruska již dávno stáhlo. Poslední Putinův krok ale ještě více komplikuje již tak zkomplikovaný proces pro ty, kteří se chtějí stáhnout. Moskva se chystá schválit zákon, který by dal státu pravomoc v podstatě zabavit majetek západních společností, které se snaží Rusko opustit. Shell oznámil svůj odchod ze Sachalin 2 před několika měsíci, no a od té doby hledá kupce pro svůj podíl v projektu LNG. Někteří analytici očekávají, že odchod západních partnerů povede k nedostatku dodávek LNG kvůli údajnému nedostatku know-how a dílů Rusů. Státní kontrola nad projektem by zároveň stížila prodej plynu, jak říká Saul Kavonic z Credit Suisse.
No a Rusko již provozuje platební systém rublu za plyn, který dodává do Evropy prostřednictvím plynovodu. Gazprom navíc zastavil dodávky plynu těm zemím a společnostem, které odmítají využívat systém rubl za plyn. Jde o Polsko, Bulharsko, Finsko a různé zákazníky v Nizozemsku, Dánsku a Německu. Mnoho evropských společností si otevřelo rublové účty u Gazprom Bank, aby uspokojili ruskou poptávku po rublech. Přesto Gazprom v polovině června omezil dodávky plynovodů do Německa a Itálie s odkazem na technické důvody a západní sankce, které zabránily včasnému návratu plynové turbíny opravené v Kanadě do Ruska. Italský premiér Mario Draghi toto prohlášení odmítl a označil ruské důvody pro snížení dodávek za lži. S nízkými dodávkami z Ruska a dvěma týdny údržby na Nord Stream 1 tento měsíc se Evropa snaží naplnit zásobníky plynu včas na nastávající zimu. Deklarovaný cíl západních sankcí poškodit Rusko s cílem dostat zemi pod tlak ve válce na Ukrajině nejenže minul, ale již dávno se stal pravý opak. Ruský rubl se letos stal nejsilnější světovou měnou. Na začátku roku jste za 1 euro museli zaplatit 85 rublů, ale aktuálně zaplatíte pouze 64 rublů. Rusko se na světových dodávkách LNG podílí asi 8%. Většinu z něj spotřebovává Asie. V Evropě je Španělsko jedním z největších odběratelů ruského kapalného plynu. A tady navazuji na jedno z našich posledních vysílání. Právě Španělsko a vůbec celá jižní Evropa je na zimu připravená, protože si zajistila dodávky plynu dlouhodobými kontrakty a jak se nyní dovídáme, tak je to opět kontrakty s Ruskem. Moskva by mohla snadno rozšířit režim rublu na více svých masivních vývozců komodit, včetně ropy, obilí, hnojiv, uhlí a kovů. Použití rublu pro další komoditní transakce by hodnotu ruské měny ještě zvýšilo. Větší množství rublů, o které je na mezinárodních trzích poptávka na nákup ruských surovin, navíc znamená i výzvu pro dominanci dolaru ve světovém obchodu. A ještě tady zmíním jednu takovou kratší zprávu, a ta se týká právě těch menších dodávek plynu do Itálie a Rakouska. Země Evropské unie, Itálie a německý soused Rakousko se musí vyrovnat s výrazným snížením objemu plynu z Ruska. Žádný plyn přes Nord Stream 1. Jak oznámila italská ropná a energetická skupina Eni se sídlem v Římě minulý týden, Rusko snižuje své dodávky plynu do Itálie zhruba o třetinu. To se také týká sousední země Rakouska. Tam by mělo dorazit zhruba o 70% plynu méně, než bylo objednáno. Důvodem snížení dodávek, a tedy množství dodávaného plynu, je údržba plynovodu Nord Stream 1, která, jak bylo oznámeno, má trvat do 21. července. Itálie a Evropa se stále více přibližují vážné energetické krizi. To řekl Roberto Garofoli, státní tajemník úřadu italského premiéra. Celkem 12 evropských zemí je ovlivněno ruskou energetickou politikou, kterou Rusko stále používá jako zbraň, jak uvádí ve svém tweetu samozřejmě nikdo jiný než Evropská komise. Garofoli také upozorňuje, že s roční spotřebou 70 miliard metrů krychlových má Itálie na skladě 16 miliard a sklad musí být do podzimu naplněn z 90%. Podobně jako v debatě o energetice v Německu dochází státní tajemník k závěru, že získat 40% potřebného plynu z Ruska by byla jistá sebevražda a poukazuje na to, že současný stav je výsledkem 20 let nesprávné energetické politiky. Namísto využití našich zásob plynu jsme stejný plyn dováželi z Ruska. Konec citátu. Jakmile však vypukla
vypukl konflikt na Ukrajině, Itálie začala nahrazovat 30 miliard metrů krychlových 25 miliardami od 6 různých dodavatelů. Zbývajících 5 miliard chtějí Italové vyměnit za obnovitelné energie. Mezi evropskými zeměmi je však Itálie méně zranitelná než Německo. Roberto Cingolani, minister pro ekologické změny, připouští, že okamžité zastavení plynu by Itálii těžce zasáhlo. Itálii však vidí v mnohem lepší pozici než Německo nebo Rakousko, protože zásobníky plynu v zemi jsou zaplněny z 55% a plyn od nových dodavatelů, včetně z Konga, Alžírska a Kataru, by měla Itálie bezpečně dostat přes zimu. Cituji, od příštího roku můžeme popadnout dech, protože pak od nových dodavatelů získáme 18 miliard kubíků plynu. To řekl nestraník a univerzitní profesor s ohledem na rychlou realizaci národní obnovy a plán odolnosti. Současná úroveň skladování v Německu je aktuálně 64,6%. Úroveň ve skladu Reden je 26,86%. No to teda moc není. Nelze však vyloučit v Německu zhoršení situace. Tak, takže tohle to byly moje příspěvky k energetické krizi, k plynu, a Jirka k plynu má další velice zajímavé informace. Jirko, předávám ti slovo. Jo, děkuju. Já bych ti to ještě jakoby trošku dokumentoval. Hmm? Třeba u toho Španělska tak vlastně byl obrovský nárůst v tom, že oni měli teď období horka, poměrně dost značný, a v podstatě jakoby začali všichni používat strašně moc ty klimatizace. Já si myslím, že teda na jihu Španělska určitě tu zimu nějakým způsobem dají, na rozdíl teda od nás, jo, protože my ty zimy máme poněkud horší na naší části země koule, takže já to teda nějakým způsobem rozšířím a shrnu, kdy vlastně my teď v Evropě očekáváme energetický šok, který se pomalu k nám blíží. Možná se teď mnozí opalujete na pláži, zahradě, nebo se jen tak smažíte v betonových ulicích našich měst. Ale zima se blíží. Za několik málo měsíců jsou zde Vánoce, které se s největší pravděpodobností nebudou odehrávat tradičně jako svátek klidu a pohody, ale spíše jako svátek neuvěřitelného zdražování a nedostatku energií. Evropa díky své extremistické sebedestrukční politice na ekonomické a energetické úrovni napomáhá Rusku škrtit dodávky plynu do Evropy. Zde jen malé vysvětlení. Každý světový i lokální konflikt se odehrává na několika úrovních. Politických, vojenských, ekonomických a diplomatických. Evropa a především naše vláda si vybrala pouze politickou a vojenskou úroveň. A tím, že diplomatickou a ekonomickou úroveň zcela vzdala, nevyjednává o míru, ale pouze vojensky podporuje konflikt a zároveň politicky kope nepřítele do kotníku namísto zajištění dlouhodobých smluv na dodávky plynu, tak ceny za dodávky plynu letos budou v zimě na hodnotě minimálně 4600 korun za megawatt hodinu, což je na burze vlastně 182 eur za megawatt hodinu. Ceny jsou opět jako na začátku března, tedy od zahájení konfliktu na Ukrajině, a jsou 7x vyšší než jejich dlouhodobá úroveň. Cena je sice problém, ale omezení zdrojů nelze nahradit. Vláda, která chce především hájit zájmy svých občanů a energetickou bezpečnost, standardně oddělí vojenské úrovně od ekonomických a zajistí dodávky plynu. Ostatně ani Rusko přes konflikt nepozastavilo dodávky do některých evropských zemí, které sami tyto dodávky nepřerušily nebo nezrušily dlouhodobé smlouvy. Evropské sankce na Rusko se začaly obracet proti celé Evropě a hrozí ruské odříznutí od plynu, které nebude možné nikterak nahradit. V číslech by odříznutí znamenalo pro celek výpadek třetiny zdrojů a v některých zemích, jako je Německo,
by byl podíl chybějícího plynu mnohem vyšší. Němci v průměru díky smlouvám, fixacím a současným dodávkám platí za plyn o 70% méně, než je jeho tržní cena. Kdo to asi v Německu dotuje, když nám dodává zdroje plynu? Průmyslníci v Německu jsou již dnes v potížích a seznam těchto firem je nekonečně dlouhý, protože se nejedná pouze o chemické a sklářské závody. Zastavení ruských dodávek plynu v celé Evropě sníží drasticky HDP všech zemí a zároveň zvýší inflaci. V Německu taková rána by byla mnohem horší. Rusko si velice dobře uvědomuje a dává nám na vědomí, že trh s plynem se bez Ruska prostě neobejde. Tvrdí se, že trh s plynem nehraje v HDP Ruska zásadní roli. Hovoří se někde o 2-3%. Oproti ropě a dalším komoditám, přesto extrémní nárůst cen Rusku přináší 7x více finančních prostředků za prodej plynu a sankce se zde obrací proti Evropě a způsobují ve svém důsledku pouze škody. Pokud covidový nesmysl snížil HDP v průměru o 6%, tak v případě plynu se bavíme minimálně o dvojnásobném snížení HDP. Česká republika směřuje do velkých problémů s ujištěním, že máme plyn z burzy a není třeba se přece ničeho bát. Slovo burza může mít různé významy, ale rozhodně to není trh s levným a použitým zbožím. Naopak je to trh, kde se střetává nabídka s poptávkou a vzniká velice kolísavá cena bez možnosti dlouhodobých kontraktů a fixace cen. Nedostatek plynu nastane, otázkou je jen kdy. Zde je nutné připomenout, že plyn ve většině průmyslu nelze nahradit jiným zdrojem energie. Tento výpadek v průmyslu se přenese na navazující společnosti a v konečném důsledku se pak vše dopadne pouze na občany ve všech sférách života. Na rozdíl od uhlí nebo ropy, se kterým se dá fyzicky lépe nakládat a obchoduje se s ním po celém světě, musí být plyn buď veden potrubím, nebo přepravován jako zkapalněný zemní plyn pomocí technologických zařízení, které se budují řadu let. Následné využití zkapalného plynu také nese mnoho technologických změn a nastavení, které jsou velice, velice vzdálenou hudbou budoucnosti. Tím bych v podstatě navázal na to, co jsi říkal, jak nás teda evropští vládní představitelé jako ujišťujou, že nic není problém, tak samozřejmě problém to je, protože je obrovský rozdíl prostě mezi tímto druhem plynu a všechno má svůj nějaký technologický postup a svoji vlastní infrastrukturu. A tato infrastruktura se vlastně nevybuduje ze dne na den, dokonce ne ani z roku na rok, ale je to jakoby v řádech několika let, takže já si myslím, že je to velký problém a lze tomu věřit v podstatě asi jako Fialovo prohlášením, jo, o tom, že můžeme být v klidu a v pohodě. Jo. No počkej, takže když mluvíš, Jirko, o těch Fialových prohlášeních, tak teď je Fiala dohodnul, tuším s Italama, že zajistil dodávky plynu na zimu přes ten, ne, houby, to byla ropa vlastně, tuším, přes ten tál a že jako je to všecko v pohodě a v klidu, jo. Já nevím, já jsem tu zprávu jenom hrozně, protože se zajímám o to, co je spíš v Německu, tím, že jsme na něj závislí, co se týče plynu, tak moc detailně nesleduju to dění v České republice, ale vím, že Fiala teďkon, že oni přicházejí s jedním řešením za druhým. Oni vlastně přináší jakoby sdělení to, že Evropská unie by měla být solidární a všechny státy by se měly podělit, jo. Ale k ničemu takovému nedojde. Jo, protože samozřejmě hladovej si týmu nevěří a mezi sousedy v podstatě pokud bude vyvoláván hlad, tak co se stane? Začnou všichni ten plyn hromadit a
bránit následnému exportu do jiných zemí, jako je třeba Česká republika, protože já si nedokážu představit, jaký zájem by mělo třeba Německo nebo Itálie v tom, aby vlastním občanům a vlastním firmám nedali plyn a místo toho ho poslali do Čech. Jo, za mě je to jako velice nepravděpodobný, pokud tomu někdo věří, tak asi jo, jo, ale za mě je to blbost, jo, takže... No, já tomu taky nevěřím, jak znám Němce, tak ty zadarmo nedají nikomu nic, naopak ty vždycky koukají, kde by od koho co, nebo komu co sebrali, takže rozhodně ne. Ale zase na druhou stranu je to přirozený samozřejmě, že jo, protože každej si hájí, nebo by si měl hájit jasně. Svoje státní zájmy. Bohužel Německo přesně, k tomu pane. Používá a využívá dost, tedy řekněme právě ten Brusel. No tak samozřejmě taky před lety díky Zemanovo vládě ČSSD, tak v podstatě prodali Transgas, že jo. Jo, já nevím, jestli jsme se teda o tom nějak jako zevrubně bavili, ale bavili jsme se o tom, proč jakoby ČES třeba obchoduje na burzách, jo, tak to stejný, proč se obchoduje plyn na burzách. No, je to naprosto jednoduchý, protože jsme v Evropské unii a Evropská unie si vymínila na všech přístupových zemích, včetně teda České republiky, která přistupovala do Evropského společenství, teď už jako do Evropské unie, tak se vymínila to, že žádný ze států nesmí mít monopol v energetických společnostech. Jo, takže naše česká vláda co udělala? Že jo, vzala prostě firmu Transgas nebo její nějakou dceřinou společnost, teď si úplně nevybavím ten název, a nabídla tu firmu vlastně k prodeji, jo, co se stalo, no, něco nečekaného, že jo, přiběhli Němci, tu firmu za pár šlupek, nebo šupů, koupili a dneska v podstatě jakoby ovládají náš trh s plynem, jo. To je taky jako otázka, proč ČES není jako čistě státní, jo, protože on nesměl být čistě státní, jo, stát jako Česká republika, tak se měli zbavovat dominantního, jakoby, nebo takhle většinovýho podílu v těch vlastně firmách energetických z důvodu toho, aby prý nevznikl jakýsi monopol, jo, ale teď všichni vlastně zpětně vidíme, jo, oni asi tehdy to možná taky nikdo netušili z těch vlád a tak, jo, takže nechci jim úplně křivdit. Nicméně dneska zpětně vidíme, že energetická krize se začala budovat už vlastně od vstupu do Evropské unie, jo, kdy se stát začal zbavovat těch strategických firm, jo, a začal je prostě za pár drobných rozprodávat a dneska vlastně po těch XXX letech tak stát vlastně přemýšlí, jak by teda získal ty zásobníky zpět, jak by eventuálně mohl udělat nějakýho obchodníka s plynem a tak dále, jo. A to už je takový jakoby hledání ztraceného času, jo. Tohle to totiž si už měli vlády uvědomit na začátku, když se o tom začalo mluvit, jo. Mělo nikoho napadnout, proč po nás chce Evropská unie, aby jsme se zbavili jakoby vlastního majetku a vlastně podílu ve strategických firmách. Jo, to je prostě něco na uváženou. Bohužel tehdy to nějakým způsobem prošlo, nikdo si toho nevšiml, jo, všichni tak nějak mávli rukou, jo, ale dneska, když čelíme tomu, že plyn je 7x dražší, jo, energie v podstatě jakby smet, jo, tak vidíme tu realitu trošku jinak, no, jo, takže, jo, já teď teda budu pokračovat v tom příspěvku. Určitě. Jo, takže co se momentálně děje, tak většina vlád v Evropě se připravuje na tvrdý náraz. Jo, to je potřeba si říct, že i v Německu a tak dále trošku jakoby tam začínají pobíhat jako slepice na dvorku, začínají nějakým způsobem panikařit, jo, a vymýšlet co. Takže co se děje? Narychlo se stropují ceny a připravují se různé pomocné balíčky pro firmy nebo domácnosti. Očekáváme, nebo respektive já očekávám, že nastane velký krach firem napříč průmyslovými odvětvími v důsledku budoucího přídělového systému, který vlády chystají.
Dotace ze stran států také jsou pouze oddalováním nárazu do zdi. Státní dluhy jednotlivých států již dnes nemají dno a případné dluhové krize, až dojde na placení, budou tou opravdovou poslední ránou nejenom do eurozóny, ale pravděpodobně i do Evropské unie. Protože zase se vracíme k tomu tématu dluhopisů. Jo? Nelze do nekonečna pouze vypisovat dluhopisy, stejně jako nelze žít neustále pouze na dluh. Protože když začnete někam chodit do obchodu na dluh, oni vám dají třeba jednou, dvakrát, ale po třetí už vás vykopnou. Jo? Takže v podstatě takhle obdobný systém funguje běžně, jo, ve finančnictví. Já jenom totiž nechápu, kde v tom jakoby asi kokainovém opojení nebo v něčem takovém přišli vůbec na takový nápad, že můžeme žít všichni na věky na dluh. Jo, že ten dluh jakoby se nemusel platit, že prostě jenom existuje a jako je jedno, kolik má nul, jestli 10 nebo 1000, jo, to prostě asi každému jedno. Jo. Takže to je tak jako to trošku jsem to rozšířil, zase jsem to trošku přesto, ale je vidět, že opravdu státní dluhy nemají dno. Jo? Už jenom když si vezmeme náš český státní rozpočet, jakým způsobem fungoval v době covidu a jakým způsobem funguje nyní a fungovat bude, protože nejenom ta energetická krize, ale i ta další covidová vlna, tak v podstatě nám udělá díru, jo, už tak do, řekněme, státního dluhu tvořeného cedníkem, jo, tak to bude prostě, teď už to bude, nebude malá díra, ale bude to prostě obrovská díra. A to bude veliký problém, jo. Jirko, než budeš pokračovat dál, tak já tady sdělím jednu velice zásadní věc, která se týká právě energetiky. Já mám před sebou článek z iDnes, a to ze 4. listopadu 2009. V tomto článku se píše právě o Lisabonské smlouvě a ten článek nese nadpis Lisabonská smlouva v praxi, dvojtečka, co se změní pro Česko. A já tady odcituji jeden odstavec. Je to tam rozbodovaný a je to vlastně bod 2. Zrušení práva veta. Já cituji, takže to doslovně, já bych řekl Česká republika, i dnes už tehdy psalo Česko. Takže Česko ztratí možnost samostatně blokovat některé návrhy. Právo veta se zruší celkem v 70 okruzích. Nejpodstatnější z nich jsou ekologie, energetika a otázky spojené s přistěhovalectvím. Takže tady podle toho článku je v podstatě jasně dáno, že když se vyjednávaly podmínky a výjimky v rámci tedy přijímání Lisabonské smlouvy, tak my jsme v těchto otázkách, v těchto 70 okruzích ztratili nárok na právo veta a patří mezi to i energetika. A ještě tady v bodě číslo 3 padá otázka ztráta suverenity. Ztratí Česko opravdu suverenitu, jak říká Václav Klaus, protože ten tehdy, že jo, tu Lisabonskou smlouvu velice kritizoval a odmítal ji podepsat. Ve většině oblastí nikoliv, ve výše zmíněných, tedy ekologie, energetika a tak dále, částečně ano. Psychologicky nejvýraznější je u nich ztráta práva říci ne. Takže to, až zase budou někteří poslanci z parlamentu České republiky
odpovídat lidem, protože na mě se obrací spousta lidí, kteří mi píšou, že napsali tomuhle poslanci nebo týhle poslankyni, jak to s tím právem veta je a že nic takového není, se jim vždycky dostane odpovědi. Takže si prosím vás, otevřte tento článek z iDnes, Lisabonská smlouva v praxi, dvojtečka, co se změní pro Česko ze 4. listopadu 2009. Tam je to černé na bílém. To, co se v té době považovalo za malichernost, ani koho to nezajímalo, ani koho to moc netrápilo, tak dneska se nám neuvěřitelně vymstívá. Tak, Jirko, promiň, že jsem ti do toho skočil, pokračuj dál. Ne, v pohodě. Ono totiž, jakoby k tomu prodeji a k té privatizaci těchto podniků, tak v podstatě jakoby došlo v rámci vstupování do Evropské unie. Jo? Protože vem si, že Evropská unie funguje na bázi jakože volného trhu, volného pohybu osob, peněz a zboží. A oni v podstatě, jakoby, aby tohleto fungovalo, tak omezí jakýkoliv monopol, jo, jakoukoliv výhradu, myslím tím samozřejmě, že někdo jako unikátní, jo, jakože má prostě podnik, že vlastní na 100%, jo, že nemá ho rozdělený prostě mezi XX vlastníků, jo, a na tomhle ta Evropská unie tak nějak funguje, z toho cucá taky převážně jakoby velký množství peněz, akorát, že ono to třeba zdá se, že to je dobrý, funguje, všechno je OK do té doby, než přijde nějaký vnější podnět. Jo. Rusko samozřejmě moc dobře ví, jak Evropská unie funguje. Ví, jo, v čem je zranitelná a především vidí, že Evropa, i když se točí zády jakoby k plynu, že ten ruský plyn opravdu nechce, tak my se bavíme tady o tom, že Evropě bude chybět třetina plynu jako zdrojů, jo, toho plynu. U Německa je to třeba až kolem 50%, jo, takže každá druhá firma, která ten plyn výlučně potřebuje vlastně pro svůj provoz, tak přestane fungovat, čímž přestane existovat a pravděpodobně pak dojde k tomu evropskému výprodeji, jo? Že prostě tady zkrachují firmy, zkrachují domácnosti, protože samozřejmě snížení HDP, jako to není jako, že 6% je něco málo. Jo? 6% je strašně moc a když to nebude 6%, ale bude to 12%, do toho nebude inflace 17-20%, ale bude třeba 40-50%, no tak je logický, že ty podniky tady v podstatě budou jako se odezdávat zadarmo a každý, kdo má prostě dneska, že jo, hypotéku a platil třeba 15 tisíc, tak po fixaci platí 30 a v době, kdy lidé žijou z měsíce na měsíc, jo, a v podstatě žádný úspory jako nemůžou moc dělat, protože nemají z čeho, tak samozřejmě nějaký nárůst takovýhle splátek, jo, o 100% nebo o 50%, to je jedno, i kdyby to bylo o 3000, tak je to prostě hodně a nevím, kde ti lidé pak tyhle ty jakoby finanční věci budou hledat. Ještě k tomu jim vlastně zdraží energie doma, zdraží jim teplo, vyženou je z práce, protože jí zrovna zavřou, protože my jsme samozřejmě exportně závislí na Německu a pokud Německo zastaví průmysl, tak nebude mít třeba zájem o naše věci, které tam exportujeme, že jo, protože taky ztratí jakoby tu práci, takže je to jakoby otázka jako jaký škody to až jako napáchá, jo? A otázka je taky, kam až to česká vláda nechá zajít, jo? Protože náš, že jo, Péťa zase vysílal signály, o kterých si hovořil a informoval nás teda o té solidaritě napříč Evropou, jo? Ale my víme, že opak bude pravdou. Jo, nedostatek, zase nedostatek, jako každý jiný, vyvolá hlad, ano, u všech sousedů a začnou hromadit ten plyn. A my víme, že politika ta je úplně o všem možným, o ostrých loktech,
o machinacích, o korupci, o takzvaného, prosím vás, obrazně řečeno, vrážení si kudly do zad a podobně. Ale rozhodně politika není o přátelství, kamarádství anebo solidaritě. To by si měli konečně lidi už uvědomit, protože politika to je válka. To není ani boj, to je drsná válka, kdo z koho. Takže to je k tomu potřeba zdůraznit. A my víme taky, jakým způsobem ta solidarita třeba z roku 2015, ta migrační vlna, jakým způsobem tato solidarita vypadá a jaký má taky jakoby výsledky, že jo, tato solidarita. Já si myslím, že všichni to ví, stačí, když si projdou jenom titulky článků a různý černý kroniky a tohle, tak zjistí, že i ta solidarita by měla mít určitý hranice a solidarita jakoby s těmi migranty, tak by měla probíhat hlavně v rámci jejich hranic. Jo? Mělo by se pomáhat, já s tím problém nemám, ale samozřejmě mělo by se pomáhat tam, kde je to potřeba. Jo? Pakliže třeba dneska někdo přijede, nevím, v nějakém Porsche Cayenne, jo? Má tam prostě nějakou podivnou dvoubarevnou vlaječku na té SPZC, jo, tak vidím, že ten člověk je poměrně asi zajištěný a nepotřebuje jakoby od nás pomoc, jo. O to víc mě pak udivuje, když takovýhle člověk parkuje před úřadem práce a běží si pro příspěvek 5000, aby měl jako na naftu do Německa, jo, kde třeba jakoby pak eventuálně se usídlí. Ale to už je samozřejmě jenom věc výkladu jako slova solidarita, jo. Pro někoho prostě solidarita znamená pomoc někomu bližnímu, jo, což je jako v pořádku. A pro někoho solidarita rovná se v podstatě vlastní sebevražda, jo? Že by se prostě rozdal v podstatě až do krve a jsou takový extrémy, jo? Jsou prostě solidaristi extrémisti, který by byli schopní prostě vlastní lidi okrást na úkor prostě cizích, jo? To je prostě realita, jo. Já vím, že třeba nikomu se to nemusí líbit, někdo s tím bude zase samozřejmě souhlasit, protože jako si to umí představit a zná i takový lidi, který tohleto jakoby jsou schopní udělat. Takže takhle. Nicméně, abych nebyl jenom negativní, mám další jednu pozitivní zprávu, krom teda rozpadu eurozóny a Evropské unie možného, tak ještě další záchranou, která by eventuálně mohla sloužit jako záchranná brzda, tak se zjeví zhroucení centrálního trhu s plynem, což znamená, že bychom nekupovali na tom centrálním trhu, kde ty ceny veselé jakoby rostou, protože samozřejmě poptávka je velká, nabídka je menší. Jo? To už známe, že jo? To už máme zaběhlý. A Česká republika, nebo v podstatě všechny státy Evropy, tak by si museli vytvořit vlastní obchodníky s plynem, který budou muset zajistit ty smlouvy a dodávky jednotlivě třeba s tím Ruskem. Samozřejmě, že nejsem si úplně jistý u Péti, jestli by tohle to uvítal, ale bylo by to jedním z řešení. Jo. Ale je to taky hudba trošku, řekněme, hudba budoucnosti, protože my nevíme, co se stane, my nevíme, jestli do toho vstoupí něco ještě do téhle hry, anebo prostě ten centralizovaný trh spadne a pak budeme muset nějakým způsobem si tohleto vyřešit sami, což by bylo samozřejmě nejideálnější a je to ta jedna z pozitivních zpráv. Jo? Kdyby Česká republika nebo vláda naše se chytla trošku za nos a pochopila, že cesta přes centrální trh pro nás nebo pro domácnosti, především pro lidi, znamená finanční likvidaci, tak by dávno už přistoupili na tu věc, že by si vytvořili vlastního nějakého obchodníka s plynem, který by s Ruskem, nebo dobře, když ne s Ruskem, s kýmkoliv jiným, ale prostě s někým se dohodl a uzavřel ty smlouvy za nějaký rozumný peníze. A ne, aby my, jako největší blbečci v Evropě, nakupovali v
podstatě ten plyn pouze na burze. Jo. A tím bych chtěl zase se vrátit k tomu Péťovi, jo. On je takový jako docela můj fackovací paňák, ale viděl jsem to video. Možná Péťa je maskot. Sdílel jsem to, možná si to viděl nebo neviděl, nevím, na Facebooku. Péťa nám vyprávěl, že se nespoléhá na nikoho a že se o nás postaral. Jo, tak já jsem mu to spočítal, jo, protože Péťa nám tvrdil, že nakoupil plyn za 8,5 miliardy do těch zásobníků. Takže já jsem si vzal 8,5 miliardy, všichni si to můžete hodit do kalkulačky, vydělil to teď momentálně nízkou, v uvozovkách nízkou cenou plynu, což je 3700 korun. Jo, bavil jsem se o tom, že cena plynu za megawatt hodinu bude někde kolem 5000. Dneska je za 3700 korun. Což teda za těch 8,5 miliardy, tak Péťa nám koupil 2 300 000 megawatt hodin plynu. Roční spotřeba České republiky byla v předchozím roce nějakých 99 milionů a nějaký drobný, prostě 100 milionů megawatt hodin. Jo, on nám nakoupil 2,5 milionu a roční spotřeba České republiky je 100 milionů. To znamená, že bych chtěl touto cestou Péťovi poděkovat a spočítal jsem to tak, že všichni, pokud pojedeme na plyno, pojedeme všichni, tak ten nakoupený plyn, jo, jak Péťa za naše prachy za maximální ceny momentálně teda nakoupil, tak vydržíme naplno celých 7 dní. Jo? Tak to je pecka. Slovy 7 dní. Jo, to znamená, že pokud by Péťa teda obětoval průmysl veškerý v České republice a dal plyn jenom domácnostem, tak se bavíme někde o nějakých 2-3 měsících, který eventuálně domácnosti pojedou. Mm-hmm. Akorát, že to je za předpokladu toho, že uzavřeme většinu průmyslu, většinu pekáren a tak dále prostě. Jo, nebudeme mít co do huby, ale můžeme si zatopit doma. Za velice, velice drahý plyn, který nám Péťa za 8,5 miliardy nakoupil. Jo, takže to bych se vrátil trošku k tomu příspěvku, jo, spočítal jsem mu to opravdu, lze to na kalkulačce, je to naprosto jednoduchý, jo, tohleto spočítat, ale ono já chápu, že v televizi to zní možná líp, jako jo, že nemusíme se na nikoho spoléhat, zajistil jsem nám plyn, nakoupil jsem plyn za 8,5 miliardy, ale to, že ten plyn je na 7 dní provozu v České republice, to je věc druhá. Jo, takže... Prosím tě, Jirko, ještě se zeptám na jednu věc. Zásobníky plynu patří prý RWE německý, jo? A RWE je chce prodat. Já jsem nikde teda zatím jako nenašel nějaký zprávy relevantní, jestli už je prodá, zbavili se toho, nebo jestli to u nich zůstalo, nebo jak to je, nevíš o tom něco? Já o tom nic nevím, ale vzpomínám si, že když jsem četl o tom, jak Česká republika tehdy prodala tu Transgas a vlastně veškerý to její vybavení a tak dále, tak to bylo v řádech několika maximálně stovek milionů, jestli 200-300 milionů korun prodali vlastně v podstatě veškerý plynárenství a dneska to má miliardový hodnoty. Nejsem si úplně jistý, jestli Péťa na to bude mít cash. Každopádně, když už Péťa může vyhazovat 8,5 miliardy za plyn na 7 dní, místo toho, aby dojednal smlouvu s Ruskem a fungovali jsme tak jako třeba Maďarsko, jo, nebo každý jiný normální stát, protože já už si nedělám iluzi o tom, jestli jsme normální nebo nejsme. Jo, já už se na to ani neptám, protože já vidím, že my rozhodně normální nejsme. Takže tak by to bylo třeba jiný, ale stejnak, k čemu je mu zásobník na skapalněnej zemní plyn, když my máme většinu průmyslu na potrubní plyn.
Jo, zase jsme u toho. Zase by se museli dělat technologické úpravy a minimálně jakoby ta jiná infrastruktura. A tohle to trvá roky. Takže i kdyby měl zásobníky plný a měl třeba, já nevím, všechny tři nebo čtyři, nebo kolik jich je tady v Čechách, tak stejně je jako nutný si říct, že to je na měsíc provozu, já nevím, ale já si vždycky připadám, že zima je poměrně dost dlouhá, že to jako netrvá jako 7 dní nebo měsíc, jo, prostě, jo, kdy člověk potřebuje topit, jo, takže jako za mě to, za mě, i kdyby je nakoupil a i kdyby je naplnil, a nevím opravdu z čeho, jo. Tak stejně pak v rámci té jeho solidarity, tak Péťa by určitě solidární byl a třeba rozsvítil by Německo na 2 dny průmyslu, jo. Akorát, že nás by samozřejmě nechal v podstatě tady být v 10 svetrech doma v obejváku, jo. A je mi úplně jedno, jestli si Péťa s Rakušanem a těma dalšíma feťákama, jestli si jako zřídili nějaký komando, jo, na různý teroristy a jakýhle nesmysly, protože už mě to taky tohleto rozčiluje, ale je to prostě pravda, jo, je to naprosto jednoduchý, oni opravdu českým lidem nepomáhají a nemají opravdu ani zájem, jo, když už tady nám tvrdí takovýhle debilitiny, aniž by si vzal kalkulačku do ruky a zjistil, jaká je roční spotřeba v České republice a kolik toho plynu nakoupil, no tak to je naprostej šlendrián. Tohle samozřejmě nemůže myslet vážně, jo, a tím bych to jakoby i zakončil, že tak jako u domečku z karet hrozí neuvěřitelné zhroucení Evropy a našich států. Evropské vlády se již musí probudit z toho kokainového opojení a začít čelit energetické krizi právě teď. V opačném případě se již chystejme zásoby, svetry a hledejme alternativní zdroje tepla, práce i potravin. A tím bych v podstatě jakoby ukončil to, k čemu jsme se dostali. Jo, zjistili jsme, že opravdu Rusko je velký zdroj pro plyn. Oni žádnou jinou, bohužel, náhradu nemají. Jo, říkám bohužel, protože já bych klidně přistoupil na to, že ten plyn koupí nikde jinde. Ale oni nejsou schopni ho zajistit. Jo, a to je ten problém. A když nejsem schopen zajistit plyn jinde, než u jednoho jediného obchodníka, tak určitě nepoběžím mu kopat, okopávat kotníky, jako to dělá náš jako Péťa, který tady přes různý Skypy a v různých vystoupeních cestuje po celé Evropě a vypráví, jak vyhraje válku a kde si co si. Jo, ale on by si měl hlavně uvědomit, že na to prostě nemá. Jo, zcela jednoduše. Prostě nemůže vydírat někoho, kdo drží v podstatě v šachu. Jo, a nejenom nás, ale i Německo. Teď už i Německo z těch všech sankcí začíná pomalu couvat. Najednou vyjednali v Kanadě, že pustí ten nějaký díl Nord Stream, pro ten Nord Stream 1, jo. Najednou to všechno jde, najednou všichni couvají, najednou platí v rublech, jo, protože to jako chápou, ale mně furt jakoby přijde, že česká vláda to furt nechápe nebo nechce pochopit, nevím, možná třeba některý z posluchačů budou vědět víc, jo, třeba jako já nevím, nemusím vědět všechno, já jenom jako vidím tu realitu a z reality odvozuju budoucnost a většinou to tak jako bohužel je, protože ono totiž jinam to nespěje. Kdyby byly 4 cesty, tak já bych ty 4 cesty rád představil. Rád bych řekl, ano, čekají nás pozitivní časy, budeme mít zajištěný plyn, bude všechno v pořádku, teď překonáme to nějaký měsíční zdražení, všechny ty ceny zase spadnou, jo, můžeme si topit klidně na 50 stupňů doma, nemusíme vůbec nosit svetry, můžeme chodit nahatý, byť i o Vánocích, kolem vánočního stromečku běhat, jo. Ale to bohužel jako takový věci já nemůžu říct, protože v ně nevěřím. A nemyslím si, že jsou reální, jo. Tak, já mám jeden dotaz a ten dotaz mám na tebe, Jirko, a vlastně je to i dotaz, který mám na naše posluchače.
Teď právě probíhá ta oprava toho plynového potrubí, tý pipeline, jak se tomu říká, Nord Stream 1. Správně si zmínil, že ta turbína od firmy Siemens, která byla v Kanadě na opravě, tak se vrací zpátky do Německa. Němci ji budou předávat ruskému Gazpromu. Nějak si na to vyjednali opět výjimku z těch sankcí. To je důležité k tomu zdůraznit. A moje otázka zní, protože samozřejmě nevím jak česká média, ale ta německá média jsou vysloveně každým dnem hysteričtější v tom, v tvrzení, že Rusové kohoutek zřejmě znovu neotevřou a žádný plyn nepoteče. Já osobně se domnívám a nevidím ani jediný důvod k tomu, proč by Rusové měli nechat kohouty od plynu zavřený, jak Itálie, tak Německo platí v rublech za plyn, platí, takže tam v podstatě ty smluvní podmínky jsou dodržený. Já nevím, kdy jim vyprší ty dlouhodobý kontrakty, každopádně teď by to nemělo být, takže já se domnívám, že ten plyn do Německa znovu poteče na 100%. Co si o tom myslíš ty? Já jsem trošku na vážkách a řeknu ti proč. Pokud Nord Stream měl nějaký výpadek, jakože měl, jo, byla snížený ten ta kapacita toho plynu, průtok, tak Rusko to mohlo v podstatě tenhle ten plyn nahradit vlastně jiným plynovodem z Ukrajiny. A Rusko to neudělalo. Rusko opravdu ten plyn v podstatě jakoby neposlalo. Takže já se nedivím, že jsou hysterický. Nicméně teď už vidím, jo, vidím to hlavně v tom Německu, že zjistili, že není čas moci hrát na hrdiny a je potřeba prostě něco podniknout, jo. A vidím, že najednou i ty sankce se dají obcházet, jo, a jak jsme se bavili, jo, dá se samozřejmě platit i rublama a tak dále. Rusko nepotřebuje, podle mýho názoru, nepotřebuje ten plyn už pustit. Protože není to, promiň, já ti do toho zase opět skočím, není to jen tvůj názor. Vlastně tuhletu myšlenku nebo toto tvrzení sdílí i německá média, například Die Welt to napsal úplně na ostro, kde uvedl, že v podstatě Rusko opravdu Evropskou unii jako odbyt pro ten plyn už nepotřebuje, protože samozřejmě si našli odbyt zejména v Ázii. Obrovsky se zvýšil vývoz plynu například do Indie. Mimochodem, já jsem to tu posledně zmiňoval, když byly interpelace na Olafa Scholze, poslanců německého Bundestagu, tak pan kancléř Scholz dostal otázku, proč se posílá 10 miliard euro z Německa do Indie v rámci rozvojové pomoci, když vlastně Indové odebírají obrovské množství toho plynu z Ruska, které potom přeprodávají dále ke skapalnění, no a ten se vrací potom zpátky do Evropy. A pan Olaf Scholz odpověděl takovou velice kulišáckou odpovědí. On řekl, aby jsme je přesvědčili, že se vyplatí přejít na ty bezemisní nebo na ty klimaticky šetrné energie. Takže to je politika německá, to je politika německé spolkové vlády a politika německého kancléře Olafa Scholze. Tak jenom jsem ti to chtěl k tomu takhle doplnit. Já už jsem se právě lehce řekne pravdu, jako že jim poslal peníze, aby je
motivoval tomu, aby ten plyn přeprodávali, aby nemuseli to natvrdo kupovat od Německa a nevypadali jako Německo jako poserové, jo? Teda od Ruska, pardon, aby nevypadalo Německo jako poserové, ale jak vidím, tak samozřejmě oni jako vždycky to nějak otočí a odpoví tak, že prostě neodpoví, jo, takže... No tak jasně. My tady máme, já teda udělám výjimku, my tady máme zajímavou zprávu, totiž to od paní posluchačky Sylvie. Ta napsala: dobrý večer, pane Chytra, co jsem se dočetla, tak vláda odmítla koupit zásobníky RWE, že jsou moc drahé. Tak já děkuji paní posluchačce Sylvii za její zprávu a já jenom připomenu telefonní číslo do našeho studia, protože po přestávce nám můžete na toto číslo volat. Je to 608 065 958. Samozřejmě textovky posílejte klidně i teď, budeme za ně rádi. Volat potom můžete na toto číslo od 20. hodiny 15. minuty. My jsme se, Jirko, ani nedostali k tomu druhému tématu a to byla... To byla covidová hysterie, protože... Tak ho vezmeme po. Vezmeme to po, uvidíme... Uvidíme. Jo, hele, ty zásobníky, jo. Povídej. Samozřejmě, že pokud já něco někomu prodám za 1000 korun a on pak přijde, já nevím, po 10, po 20 letech, kdy ta věc je třeba v horším stavu, jo, že není ani tak jakoby dobrá, když jsem jí předával, a chce mi ji prodat za 100 000 korun, no tak se samozřejmě budu taky jako trošku cukat, jo, ale prostě takhle to je, jo, teď momentálně je hlad po zásobníkách, všichni to chtějí, všichni chtějí zásobníky, chtějí mít plný zásobníky, zcela logicky, protože neví, co Rusko udělá, jestli nám ten plyn pustí nebo nepustí, to je jako logický. A oni mají strach z toho, že Rusko nepotřebuje jakoby plyn nám dodávat, protože opravdu tvoří to několik jenom procentek HDP, jo, jestli 2-3% ruského HDP, tak tvoří zisk z plynu, jo, nebo výnosy z plynu. Ale tady je jakoby důležitý říct to, že já si nemyslím, že Rusové by uzavřeli kohoutky, protože oni dodrží smlouvu. Jo, oni prostě pakliže se uzavřeli nějakou smlouvu, tak tu smlouvu dodrží. Pakliže mají dodávat plyn někomu, tak ho dodávat budou. A to je právě velký rozdíl mezi Ruskem a naší vládou, která smlouvu bezmyšlenkovitě, bez jakýhokoliv prostě rozboru, bez toho, aniž by se nikoho ptala, tak v podstatě neprodloužila. A tím jsme si my spečetili svůj ortel, jo? Že prostě už není plyn za 6 korun. Dneska už je třeba plyn, já nevím, když ho má někdo fixem, tak za 15 až 20 korun. Ale my se musíme připravit, že ta kilowata bude stát třeba těch 45 korun, což je něco neskutečného, jo? To už je prostě 7x až 9x dražší plyn, než bylo v dlouhodobém horizontu a než jsme zvyklí. Jo, to je potřeba si uvědomit, že my budeme opravdu, pokud nám vyprší ty smlouvy, ty naše fixace s těma našima dodavatelema, no tak pak najedeme na nový ceny. A už to nebude úplně taková jako lambáda, jakože si tady připlatíme 1000 korun na zálohách. Jo, ale to už bude třeba v řádu 10 000, ne v tisícovce, ale 10 000. Já k tomu jenom dodám před přestávkou, že Evropská unie rozhodla, taky jsme to měli kdysi ve vysílání, že od roku 2025 se zakážou instalace do novostaveb těch plynových kotlů a Němci teďkon přišli s tím, že předeběhnou Brusel a ten zákaz u nich bude platit už od roku 2024. Takže Němci jsou samozřejmě v tomhle tom velice pokrokoví. Já myslím, že tahle ta sebedestruktivní energetická
politika tady pojede i nadále. Ty jsi sice říkal, že si to uvědomí, no oni si to uvědomují, ale oni mají svoje politické zadání, které prostě musí plnit tak nebo tak. Takže uvidíme, jak se to všechno vyvine. Tak, vážení a milí posluchači, první část našeho pořadu se nachýlila ke konci. My si teď dáme 15-minutovou přestávku a za 15 minut se budeme těšit na vaše dotazy, náměty, názory a i připomínky nebo i informace, které zase zpětně poskytujete i vy nám. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a za 15 minut opět naslyšenou. Takže vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já opět ve vysílání vítám Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, hezký dobrý večer všem. Tak, výborně. Já zopakuji telefonní číslo do studia 608 065 958. Můžete samozřejmě posílat SMS-kové dotazy, ale můžete i na toto číslo od této chvíle volat. Budeme se samozřejmě na vaše telefonáty a SMSky těšit. A hned nám tady přistála první SMSka. Tak já ji rovnou otevřu a přečtu. Šup, nechce se nám otvírat, tak moment. Technika zlobí. Tak, už se otevřela. Technika zlobí. Tak, dnes technika zlobí. Ať s ním svůj klobouk, jestli se vám mahal, to byla ta písnička. Ano, ano. Si hned vzpomněl, dneska jsem mluvil s kamarádem, dovolím si říct jako s kamarádem, se soukromým zemědělcem a bavili jsme se tak o hnojivech, jo. Mm-hmm. Zase navazuju trošku na ten plyn, tak on mi říkal, že nakupoval ledek před rokem asi za nějakých 4 až 5 tisíc korun, jo. A tedy, když vlastně poptával ledek, tunu, jo, samozřejmě tunu, tak mu bylo řečeno, že už stojí 20 tisíc korun, jo, ne už těch maximálně 5, ale že stojí 20 tisíc korun a že ať si nakoupí, protože to půjde nahoru. Tak on říkal, že není blázen, že přece nebude platit pětkrát tolik za hnojivo a dneska vlastně už je to šestkrát tolik, jo, takže opravdu jde to nahoru, protože jak jsme se o tom bavili, prostě ta spotřeba plynu se týká v podstatě úplně celého průmyslu. Jo? To není jenom o chemii a není to o sklářství, jo? Není to ani jenom o pekárnách, v uvozovkách jenom. Jo, ale je to ve všem, že jo, a pokud by někdo chtěl nahradit by ty pekárny, třeba já vím, chápu, dá se péct i elektricky, jo, pomocí elektřiny, jo, na druhou stranu už chleba teda, který já pamatuju třeba nedávno za 36 korun, dneska už teda stojí třeba 60, jo, tak už nebude stát ani 60, ale třeba 120, jo, jestli někdo je schopnej tohleto financovat na úkor toho, že Česká republika v podstatě nemá smlouvu na plyn, no tak prosím, jo, ale když tak jako beze mě, já se samozřejmě tohle účastnit nechci. Já jsem si všiml, že ceny v České republice potravin, když se bavíme teda o potravinách, tak už jsou leckde vyšší než v Německu, což mě teda docela jako zaráží. Opravdu je to, ta situace je naprosto příšerná a to se nebavím jako o poměru cena a kvalita, protože to už se ani srovnávat nedá. To je úplně tristní, jo. Samozřejmě je velký problém v tom, že my si všechno dovážíme a tím, že se zvedla cena, že jo, nafty, tak samozřejmě ty kamiony nejezdí na vzduch, jo. Jako si třeba možná maluje Péťa a další ty koksáci ve vládě, ale jezdí opravdu na naftu a ty ceny se projeví, že jo, jo. Ty přepravní firmy, ať to jsou velký firmy, malí podnikatelé, kdokoliv, tak si nemůžou dovolit dotovat dopravu jenom kvůli tomu, aby měli lidi levnější potraviny. To prostě nejde, takhle podnikání nefunguje, že jo. Jo. Takže jo, je to bohužel tak, je to smutný, ale... Jinak, když se bavíš o té dopravě, tak tady teďkom pomalu končí ten výborný nápad s tím
tiketem za 9 euro. A co je zajímavý, tak teď se objevila zpráva, že už se lidem s elektroautomobily, vlastně ty elektroautomobily nevyplatí, protože ta elektřina je dražší pomalu než benzín. Je to dražší než tankování, ano, o několik stovek na 400 kilometrů. Tak a máme tady telefon, tak já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý. Vladimír. Chlapi, já se omlouvám, já řídím, tak bude to takový, nevím, no. Nevadí, v pohodě. Abych chtěl reagovat za včas na ty zásobníky toho plynu. Mm-hmm. Já jsem poslouchal týden zpátky rozhovor, to byl pan Ivan Noveský, který ty zásobníky stavěl, měli bychom jich mít údajně 6. Uhum. A ten tam vykládal, že vlastně za komunismu se ty zásobníky postavily za zhruba 1,2 miliardy korun jako ještě za komunistů. Uhum. Pak nám ty zásobníky byly nabídnuty na prodej, když se jakoby srovná hodnota peněz nebo hodnota koruny za komunistů a teď, tak nám byla nabídnuta cena zhruba hodnoty jednoho toho zásobníku. A my jsme to přesto nevzali. Ten pán, který to stavěl, říká, že ta cena byla neuvěřitelně dobrá a že nechápe, proč jsme to nevzali, když je to vlastně strategická věc. Ještě tam návaznosti na to říkal, že vlastně Němci měli plynu nedostatek. Teď možná budu mluvit keci, jo, to, co si jenom pamatuju. Tak vlastně se vybudoval Nord Stream 1, se napojili Němci a najednou měli plynu hodně, přebytek. Mm-hmm. Tak je nenapadlo nic lepšího, než ho začít prodávat nám. Mm-hmm. A my samozřejmě, německá kolonie, jsme na to přistoupili. Jo? Ano. Já jsem chtěl tím reagovat na to, jak jste četli tu SMSku, jak paní někde našla, že vláda řekla, že byly moc drahý. Myslím si, že ten pán, který to stavil, nemá důvod lhát a věřím mu, kdyby někdo chtěl, nechci dělat teda reklamu nějaký konkurenční alternativě, ale ten rozhovor je Ivan Noveský, Jindřich Reichl, je to jakoby na KTV a dá se to najít na YouTube, na stránkách Zákony bohatství, je to tam zhruba před 13 dnama, dvouhodinový rozhovor, velice zajímavý. A nebudu zdržovat. Mm-hmm. Jinak vám odpadím, jste skvělí, mějte se hezky, krásný víkend a zvládneme to, bude dobře. Určitě. Musíme si něčím projít, musíme si něco zažít, aby spousta lidí pochopila a bude dobře. Asi díky, to tak, mějte se, tak. Naschledanou. Mějte se hezky a děkujeme za zavolání, naschledanou. Naschledanou. Tak, tohle byl výborný telefonát se skvělými informacemi, takže děkujeme ještě jednou. Tady z toho jednoznačně vyplývá, že Péťa a Péťova vláda opravdu nehodlá nic dělat pro lidi nebo pro tento stát. Péťa a Péťova vláda se drží té mantry v podstatě dělat všechno pro ty zahraniční firmy a pro... No, dyk to známe. Tak, Jirko, jestli na to chceš ještě reagovat. Pán vlastně hovořil o tom odborníkovi. Já jsem to video možná asi pravděpodobně viděl, jenom jsem to tak nějak jako prolít a musím uznat, že to je opravdu odborník a umím si ho představit jako ministra třeba průmyslu, protože opravdu já jako smekám klobouk, který samozřejmě nemám, jo, dělám si z toho trošku legraci, ale jo, opravdu je to odborník, rozumí tomu, ví, co dělá. Jo. Já jsem samozřejmě kolem plynových zásobníků nikdy asi ani nešel, ale vím, že on je opravdu budoval a opravdu ví a rozumí tomu. Takže pokud on něco řekne, tak z mýho pohledu je to prostě v podstatě něco, jako když mi řekne prostě autorita a já to beru, že to tak je. Já nebudu samozřejmě nic rozporovat. Jo. Je to přesně tak, jak
hovoří a v podstatě jakoby podobně nebo stejně hovoříme my, jo, jestli se nějak nesejdeme v číslech, tak to je věc druhá, ale jako to gro je v podstatě stejný. Mm-hmm. Tak a my tady máme další telefon, takže já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, zdravím oba dva, Zapletalova ze Zlína, můžu už mluvit, jo? Můžete, povídejte, dobrý večer. Ano. Já jsem se chtěla zeptat, pane Chytra, píše se, že v Německu se omezují hodiny, kdy teče teplá voda a takové. Chtěla jsem se zeptat, jestli už je to i u vás v Berlíně, jste z Berlína, že? Ano. A na to, jak jste se bavili o tom, jestli pustijou Rusy ten plynovod, tak já si myslím taky, že ho nepustijou. Mm-hmm. Já teda osobně, nebo tak, já osobně bych to nepustila být Putinem. Mm-hmm. Protože když mě někdo bude pořád špinit, jo, a urážet, a tady tohleto, tak přece a kopat do mě, tak s takovým člověkem se prostě už jakože bavit nebudu, jo? Takže já bych se prostě na celou Evropskou unii vykašlala, protože Putin není závislý na Evropské unii. Evropská unie je závislá na něm. Ano. To je můj názor. To je fakt. Energeticky je ne? To fakt. Mhm. No. Tak jo. Tak to je všechno. Tak jo, děkujeme moc za zavolání a já vám odpovím na ten první dotaz. Já jsem v Berlíně, jestli mi odpovíte, jo? Určitě, jdu do toho. Dobře, mějte se, naslyšenou. Tak, co se týče těch hodin, kdy se člověk může sprchovat teplou vodou a kolik a tak dále, tak to je plán, který má spolková vláda. Oni to ještě nezavedli, protože nemají zatím v podstatě ani technicky, jak to zjistit. Nicméně schválili to a mělo by to fungovat v takovém režimu, kdy v podstatě to budou zjišťovat podle těch, například podle vodoměru. No a podle spotřebovaných energií. A ten, kdo těch energií je zkrátka dobře spotřebuje nad limit, který stanoví vláda, tak bude trestán. A bude trestán pokutami. Takže toto je plán, který německá vláda, byč, který si německá vláda na občany samozřejmě připravila. A mělo by to teda platit nějak od podzimu. Jinak já vám můžu říct, psal o tom i český mainstream a i Alternativa, že německá Vonovia, což je firma, která nebo jeden z největších vlastníků nemovitostí v Německu, tak ta právě taky na zimu zavede 17-stupňový režim. A to znamená, že lidem nepustí topení na více jak 17 stupňů. Já si nedokážu představit, jak se těch 17 stupňů dostane po těch, já nevím, parovodech nebo prostě potom vedení potrubí do těch domů. Myslím, že pokud bude tuhá zima, takže tady lidi budou skutečně mrznout. A dokonce jsem teďkon zaslechl, že by to nemělo být 17 stupňů, ale pouze 12 stupňů. Takže uvidíme. Takže to je moje odpověď. Já to samozřejmě sleduju a jakmile tato pravidla vstoupí v platnost, respektive budou přímo zavedena, protože já mám taky byt v pronájmu od Vonovia, tak nebojte se, já budu ten první, kdo vám sdělí svoje zážitky, pokud se mi teda u mikrofonu nevydrncají zimou zuby ven. Tak. Takže to je k
tomu. Jirko, chceš k tomu něco říct? No za mě, zcela jednoduše. Prostě jsou to psychopati, protože přídělový systém je riziko, který si prostě nemůžeme dovolit. Jo, to je prostě návrat do středověku. Mm-hmm. My si nemůžeme vybírat, kdo bude v zimě trpět a kdo ne. Jo, jestli prostě potřebuje plyn více, jo, jestli plyn potřebují více firmy nebo domácnosti, jo, to je taková otázka, úplně stejná otázka, která nemá řešení, jo, jestli bylo první vejce nebo slepice, to je to samý, jako my si přece Sofiinu volbu nemůžeme vybírat, jestli necháme umrznout lidi doma, jo, a do práce se budou chodit ohřívat, anebo jestli je necháme pomřít doma bez práce, byť teda v nějakém přijatelném teple. To si myslím, že je absurdita, kterou vlastně my ani řešit nemůžeme. A to, že Péťa si hraje na nějakého světového vrcholného politika a chodí okopávat jako rusákům kotníky, jo, tak to je prostě za mě je to prostě ubohý, nezodpovědný a řekl bych, že i hloupý, jo, že místo toho opravdu, když už teda chce vést válku, jo, tak by měl přesto, jakoby, když chce tu válku nějakým způsobem vyhrát, jo, ne prohrát, ale vyhrát, pokud by ji chtěl vyhrát, tak by měl taky zazásobit náš průmysl, aby fungoval, protože pakliže Rusko, jo, prostě zastaví ty kohoutky, jak se o tom mluví nebo uvažuje, tak prostě náš průmysl jako evropský, tak prostě narazí jako autem do zdi v plný rychlosti a to si neděláme jako srandu, to prostě tak je. Jo, pak jak chce teda vyhrát válku, jo, mně přijde občas Péťa, jak jako jo, Adolf na konci války, jo, že prostě posílá nějaký divize, nějaký rozkazy jako dávno neexistujícím jako jeho vojenským útvarům, jo, to prostě, jo, úplně mimo, odstřižený úplně od reality, jo, že prostě nikdo Péťovi ještě neřek, že realita je úplně jiná, než se mu asi jako zdá, jo, jo, takhle, nechci zdržovat, jo. Ne, rozhodně. Jo, mě to k tomu takhle jakoby vede, jo, to prostě není jako, že bych tohle to nějak plánoval, tohle prostě říkám tak, jak cítím, že to je a to si myslím, že je správně. Rozhodně, Jirko, nezdržuješ, ty seš tady o toho, aby si mluvil do toho rádia, takže naprosto v pořádku. Jinak já zopakuju číslo do studia 608 065 958. Já se vás dneska ptám, jestli si myslíte, zda po opravě plynovodu Nord Stream 1 Rusko pustí plyn do Německa nebo ho nechá zavřený. Klidně můžete napsat i SMSku ano, ne, jak chcete, protože tohle to je docela zajímavá otázka a myslím si, že je dobré jí položit. Jinak my tady máme další SMSku. Dnes jsem četl, že Němci zabavili peníze Gazpromu v evropských bankách. Je-li to pravda, tak pochybuji, že plyn Rusové pustí. Špirek z Ústí nad Labem. Tak já děkuju panu Špirkovi z Ústí nad Labem za jeho SMSku. Já jsem toto nečetl, takže nevím, Jirko. Jo, je to tak, jo, a je to vlastně v podstatě další indicie jako do skládanky, proč ten plyn nepustit. Jasně. Jo. Takže pan Špírek má v podstatě... To dělali vlastně i ve Švýcarsku, bavili jsme se o tom asi před měsícem, ano. Že chtěli zabavovat ruským občanům jakoby ty majetky, jo, tak v podstatě takhle jakoby se snaží ty evropské banky obestavět majetky a pak je třeba pracně, ale vrací, jo, ale zase po jaký době, po jakých soudech a tak dále, to prostě... To je všechno řešení na roky, ne na dny. Tak, je to tak. Tak a my tady máme další telefon, takže já ho přijmu. Pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Tak, já vás jenom poprosím, stlumte si rádio. Dobrý večer, můžu mluvit? Můžete. Já jsem poslouchala pana Rajcha s těma odborníkama a oni jasně řekli, že svý za vládou, nebo jestli přímo za svým za Fialou, nevím. Takže jim to tam vysvětlovali a jim to vůbec nevadilo, vůbec nevnímali. To je prostě politika. To je potřeba vládu vykopnout a dát tam někoho rozumného. Přesně tak.
S tím naprosto souhlasíme. Naschledanou. Tak jo, dobrý, děkujeme, naschledanou. Naschledanou. Tak a máme tady hned další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás velice zdravím, pane Chytro, zdravím i další, zdravím samozřejmě i posluchače. Jsem už ve vysílání. Ano, můžete mluvit i k našim posluchačům. Já jsem teda neposlouchala úplně, já jsem se k tomu dostala teďka. Mm-hmm. Ale já mám takovou otázku spíš na to, že jste v nějakým předchozím pořadu mluvil o tom, že v Německu uvažujou v těch jejich návrzích, jak jste teď taky mluvil, že mají ten návrh, jak budou regulovat nebo redukovat to teplo, ano, a tu teplou vodu a tak dále, což je teda podle mě úplně katastrofický. Ale že budou dělat nějaký ty místnosti, kam se lidi budou moci dvohřát. Jo. To jste někde o tom, ano, měl nějakou zmínku. Ano. Tak se chci zeptat, jak dalece tohle je nějak jako rozběhnutý, mm-hmm, a jak oni to vlastně si představují. Předtím bylo takový pozdvižení, když jsme se jako, když se snažili, aby ten koronavirus se nešířil a tak dále. A teď jako nám prostě budou, nedopřejou teplo, tudíž lidi budou nastydlí a tudíž prostě bude se něco takového přenášet daleko snáš. Mm-hmm. A vůbec mě teda fakt nejde do hlavy další věci. Prostě teplo, samozřejmě my jsme všichni stejný, prostě já nevím, já jsem handicapovaná s vrozenou chorobou, Oliérova choroba se jmenuje, a to je jedno. Prostě lidi, problémy s koubama a tak dále, prostě pro ně teplo je jako, prostě v chladu prostě nefunguju a fungovat nebudu, i kdybych se na hlavu postavila. A já se na tu hlavu nepostavím, protože já se mnohdy nepostavím ani na nohy. Já mám velký problém. Takže další věc, jako nevím, lidi ležáci mají proleženiny, musí se rány třeba častěji omývat nebo nějaké věci. Prostě nejsme všichni stejní, to tyhle ty lidi, ano, nechají, jako já nevím. Opravdu bez teplý vody to je prostě nepředstavitelný v podstatě. Mm-hmm. Nepředstavitelný pro ně a nepředstavitelný pro zdravotníky, třeba domácí zdravotní službu, která se o ně stará. Mm-hmm. Notabene mě tu tak jezdí zdravotní sestřičák pracovní dny. Dá třeba půl hodiny prostě. Já teda ještě nemám proleženě na naštěstí, no. Asi jednou z kamení mám jít je budu. Až budu ležet mrtvolně, protože dneska jsem taky mrtvolně proležela den. No. Takže to není sranda. A jako pak, když se prostě nemůžete ani ničím, jakoby, jak bych řekla, aspoň nějak oživit. Tak jak se to vlastně bude dělat? No, já vám odpovím na to, jak si to představují tady v Německu, ale myslím, že ta moje odpověď bude pro lidi třeba v takové situaci, jako jste vy, dost, řekněme, nepříznivá, protože oni to tu opravdu berou plošně a jako naprosto tak, jak je u Němců zvykem, prostě bez výjimek, jo. A je to, oni ani sami totiž to nevědí přesně, co chtějí, jo, to je na tom to nejhorší. No, ale, no oni, protože oni na jednu stranu tvrdí, že jako poslední, pokud by tedy byly obrovský problémy s kapacitou toho plynu, tak by to odnesly soukromé domácnosti. To tvrdí a tím se zaštiťují, že prostě domácnostem těm to nechají jako všechno, aby prostě měli dostatek. Ale na druhou stranu právě vymýšlí takovýhle omezení, o kterých my se tady bavíme, jako je například právě ty, jako jsou ty, já to budu říkat zjednodušeně, ty energie na příděl, jo? A to už je samozřejmě průšvih. No a když vy jste se ptala na ty haly, tak ano, je to skutečně tak, oni už ty haly si tady připravují nebo rezervují, jedná se o různý typy hal, o sportovní haly, o skladiště, které jsou prázdné, prostě to, co se hodí. A například tady v Berlíně, tak byla včera, tušeno převčírem, reportáž v televizi, kde dokonce ukázali i ty haly a mají to naplánované tak, že ty haly by měly být otevřené úplně pro každého, komu bude zima
aby se do nich mohli přijít ohřát. Jo? To je něco prostě neuvěřitelné. To je jako azylový centrum, nezlobte se tak, na mě. Je to přesně tak? Něco takového, ve smyslu jako, to jako budeme bezdomovci ve vlastních bytech? Jestli to takhle půjde dál, tak asi zcela určitě bohužel ano. Protože, jak jsem říkal, 12 stupňů nebo 17 stupňů, než to doteče do těch bytů nebo do těch domů, to prostě nemá šanci jako se vytopit, jo? A podle mě... No to ne. To, a ještě já bydlím pod střechu a mám vlastně jenom dvě stěny jakoby vyhřívaný. To znamená, že jsem čtyřma stěnama, jsem konec jako baráku, a čtyřma stěnama jsem do prostoru vnějšího v podstatě. Takže jako tady musíte topit víc, než jako někde v prostředním bytě. No, je to bohužel tak. Oni zatím, jak říkám, oni jsou hodně opatrní, když o tom mluví do těch médií, protože samozřejmě oni nechtějí ztrácet ten svůj politický kredit. Jo, ale no, jo. Ono se tohleto bude ještě, čím více bude blížit podzim, tak tím víc samozřejmě informací k tomu se budeme dovídat. Takže se nebojte, že já vám to nepovím. Já vám to všechno povím. Jo, to takhle. Já věřím, že povíte, to je dobře, že nám povíte. Tak. Jo, jen ještě je takový dotaz, jako to si jim připadá jako technicky zvládnutelný vytápět nějaký haly? Tak, jen zatím mám ty vykřičníky prostě. Tak ono nějak zvládnutelný to je samozřejmě, ale prostě... Čím je chtějí vytápět, to neřekli. To jsem se opravdu nedozvěděl ani z žádného příspěvku v televizi nebo ani v novinách a tohleto to netuším. Takže uvidím. A přitom to, jestli myslí jako ty haly, tak taky za prvý to nejsou jak dobře zateplený objekty, že jo? Nebo teda ty porodejny a tak dále, tak tam, nevím, když se to staví jak krabice prostě na ploše, bez doví jakýho čeho si pořádnýho. Je to tak, no, ale jak jsem říkal, já tohle to budu sledovat a já vám určitě dám vědět, jo, jak oni to, jak oni to chtějí dělat. Já se omlouvám, nám sem volají další lidi. Jasně, my jsme měli mezi tím pět dalších telefonátů. Ale děkujeme za zavolání a vám taky, hlavně to zdraví. Tak já vám také. Děkujeme. A trpělivost a výdrž a přežití. Ano. Dobrý. Asi tak. Tak jo, mějte se. Naslyšenou. Tak a já rovnou vezmu dalšího posluchače. Je to pan posluchač z Vysočiny, kterého zdravím ve vysílání. Dobrý večer, slyšíme Dobrý večer. Se. Dobrý večer, Tomáš z Vysočiny. Tak. Já chci jenom reagovat trošku na to, jak jste říkal, na těch 12 stupňů a na tu teplou vodu. No já jsem kdysi dávno, asi před 10 lety, dělal jakoby v podniku, který vytápěl větší město. Ono by to šlo jakoby celkem u těch dálkových vytápění dělat trošku, dá se říct, jednodušejc. Jak říkala paní, že 12 stupňů, než tam dojde. Oni prostě budou topit třeba jenom část dne, takže většinou, jako když ty baráky, nebo baráky, ty paneláky jsou zateplený, tak tam bude stačit, aby tam bylo těch 12 stupňů, tak aby tam pustili teplo vlastně třeba jenom půl dne. A teplou vodu, že jo, tak zase nebudou nějakým způsobem regulovat lidi, prostě bude 2 hodiny puštěná voda jenom. A hotovo. Jo, prostě čerpadla se pustí na 2 hodiny a je to na těch regulačních stanicích, to se dálkově přes počítač. Je to úplně jednoduchá věc, jakože že nemusím jako dělat nějaký restrikce, že mi někdo protočí 10 kubíků víc nebo 10 kubíků. No tak on si pustí studenou vodu místo teplý, že? Protože on si pustí studenou, teda teplou, ale ona mu poteče studena. Protože tam dvořátá nebude. A bude to úplně jednoduchý. No a s těma halama, to asi budete mít to, že vlastně pak se může stát, že prostě dálkový topení vlastně nebude vůbec, třeba ty nezateplený, že jo? Nebo zateplený. Ty vlastně nebudou muset být vůbec, aby to nezamrzlo. A že, tak lidi budou tam, si myslím, že jste mě tak navnadil tu myšlenku, že vlastně ty baráky se nebudou vůbec vytápět. Protože nebude nic, tak aby se jako přišli ořad, ale že to budou bydlet jako bez víc. No to je hrozná představa. To je něco, no, že bych vysílal příště tady někde z azylového domu, ne? No asi jo, no, právě, jo, to jsem jako dal tu myšlenku, jako že
čemu by to asi bylo, jo? Protože jako já se ohřeju, když při představě, když je venku 0 stupňů, jsem promrzlej ze svého bytu, který je, mám tam třeba, já nevím, řeknu 12, 15 stupňů a půjdu se do nějaký prostory ohřát. No tak se do 12 stupňů nevrátím, že jo? Tak to rovnou, a ještě za těch 12 stupňů budu platit. Tak to rovnou stanu tam to nechám, protože vím, že to tam nezamrzne, že těch 5 stupňů to musí být hodně, hodně stupňů dole, když ho mám zateplený barák, tak když mi to tam pustí jednou za den na hodinku, mi to tam protemperujou, tak vím, že ten barák mi nepromrzne, že se trubky neroztrhají, no tak tam zůstanu, že jo, protože já tam ty energie budou tak šíleně drahý přes tu zimu, kdy fakticky bude hodně mrznout, no tak budu bydlet radši tam, že jo, na těch 14, nebo já jim řeknu 14 měsíc budu bydlet radši v nějakým singale, protože by mě to zrujnovalo. Jako beru to tak jako technicky, když si vemu jako 1 plus 1 jsou 2, tak to, co mě jiného zbyde? Platit, plně se dostat do dluhové pasti, anebo teda být měsíc někde nějaký hale, kde teda bude teplo. A budu tam zadáčo, jo? Je to tak, no, možná, že právě při touhle s tou otázkou bude stát spousta lidí. A jako já se toho obávám teda samozřejmě taky. Jo, to asi jako tak úplně nebude, protože oni mají taky jakoby nějaký podmínky toho vstupu, to není jen tak, takže oni jakoby připravujou třeba i to, že tam budou jenom třeba očkovaný, aby samozřejmě se tam šířil covid, jo, takže jako nás se hala třeba netýká, já očkovaný nejsem, takže já si halu budu muset asi udělat sám, jo, já si tomu chechtám, protože jako to je opravdu, jo, ze zoufalství, já už jako nevím jako čeho se dočkám, jo, v tomhle prostě světě zvráceným. Tak, my jsme teďkon vzali víc telefonních hovorů za sebou, ale máme tady taky spousty SMSek, takže já vezmu teďkon je. Dneska opět máme obrovský zájem od posluchačů, což je skvělý. Takže vezmeme to co nejrychleji. Dobrý večer, pánové, moc děkuji za vaši skvělou práci, jste výborná dvojka. Pan Froněk na to kápnul před chvílí. Rusové plyn pustí, pokud Němci dají dokupy plynovod, protože to smluvně slíbili a Němci platí, jak Rusové chtějí. O tom to celé je. Kdo je spolehlivý partner a dodržuje pravidla a kdo lze a dělá si, co chce. Hezký večer a hodně štěstí celému rádiu. Richard Moták, Hradec Králové. Takže já děkuju panu Motákovi za jeho milou SMSku. Jirko? Taky děkuju. Tak a máme tady další SMSku. Chlapi, zdravím z Jičína. Hovoříte o těch cenách potravin. Tak jsem byl minulý týden kousek od Berlína, odkud vysíláte, a šokovala mne cena. Cena třešní v létě v řetězci Lidl. 50 euro za kilo. Jo, bingo, tak já jsem byl včera tady v Berlíně v Lidlu a tam stál 49 euro kilo. Takže já se teda... Ať to trošku odlehčím. Já jsem tady s kolegou, my jsme do pytlíku vzali, to bylo, kolik to bylo? 8 třešní. Dali jsme je do pytlíku a šli jsme k té pokladně. Tam jsme je zaplatili, to je jedno, kolik to stálo, na tom nezáleží, ale ta prodavačka měla teda dost vytřeštěný jako oči. Tak jenom jsem pokrčil ramena a říkám, jo, krize ist krize. takže je to tak. Ať o tom ví i ostatní. Rád vás s manželkou posloucháme. Ať se daří. Takže děkujeme moc a taktéž zdravíme Ale já k těm třešním, já musím říct, že to je jako neuvěřitelná hokna, já to bych je taky jako neprodával za míň. Jako já jsem je sbíral jako naše vlastní třešně, opral jsem se s vosama o ně, protože už byly docela jako takový tmavě rudý, jo, ale byly jako dobrý, no, ale jako nekoupil bych si je za ty prachy, to si je radši pozbírám ty svoje samozřejmě. No jasně, no. Tak máme další telefon, tak já ho ještě přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, pardon. Dobrý večer, tady Kolbaba, takže z Vysočiny. Prosím vás pěkně, já jsem si říkal, jestli ona tahala, nebude tak trošičku kontraproduktivní, protože
když si uvědomím, to dokáže jeden člověk zorganizovat v takový hale, to si nikdo neumí představit. Já bych se spíš na jejich místě bál. Ono, když taková jedna hala vyběhne do města s nějakým plánem, jo, tak prostě ono někdy ty velký represe nevedou k tomu, co si ten dotyčný přeje udělat. Jo, takže no, tak takový nápad jsem dostal. Mějte se hezky. Tak moc, jo, děkujeme, za, poslouchám. Děkujeme moc za zavolání. Mějte se hezky. Tak, no, ono to bude ještě velice zajímavý, protože já si myslím, že tohleto opravdu, ať potom v té krizové situaci bude vláda nebo státní aparát dělat, co bude dělat, tak, že tam to bude hodně, hodně kritický. Víš, co je nejvíc smutný, že tady se vymýšlí nějaký haly, tady se vymýšlí prostě blbosti připomínající nějaký lágry v koncentračních táborech, ale jako vem si jednu podstatnou věc, my ten plyn, který odebíráme, tak si kupujeme sami přece, my domácnosti ten plyn platíme, platí ho stejně tak firmy, no, neplatí ho stát a už vůbec ne v žádném případě nějaký Fiala přiblblý, který prostě tohle to bojkotuje. My potřebujeme tu vládu přesvědčit, že opravdu ten plyn je potřeba a že tu smlouvu mají uzavřít, protože je to v našem zájmu. My nemáme zájem se zhlukovat v nějakých, že jo, tady těch místnůzkách, nevím, halách, jo, prostě plechových, to je blbost. My prostě chceme jako domácnosti odběratelé, aby jsme měli možnost ten plyn si koupit a za nějaký solidní prachy, ne za nějaký desetinásobky, dvanáctinásobky, to je nesmysl. Je to přesně tak, jak Jirko říkáš, akorát, že já si myslím, že přesvědčovat vládu nemá moc smysl, já bych tu vládu rovnou vyměnil už konečně za někoho normálního. To je jako jasný, jo, ale přesvědčovat se dá různýma způsobama, já jako se nebráním vůbec žádným. No tak jasně. Tak a máme tady další SMSky, takže já jdu na ně. Zdravím, pánové, nedopadne to s plynem tak, že Rusové nakonec řeknou, že bude, ale bude syčet z Nord Streamu 2. Donutí tak Němce ho skolaudovat. Michal, Jižní Morava. No, já se obávám, že to takhle nedopadne a já vám řeknu proč. Protože Němci už, nebo tahleta vláda německá, která tady je, tak se rozhodla, že ty plynovody časem odstaví úplně a v podstatě je přetrasuje a předělá je na tekutý LNG plyn. Takže já se obávám, že tady tohleto, že by tu Nord Stream 2 skolaudovali a pustili přes ní ruský plyn, že já to považuji za naprosto vyloučený. Jirko? No, ono spíše to, jako zase se vracíme k té otázce, jestli pustí, nepustí. Já si myslím, že dokud Rusko nevyřeší jakoby tu otázku toho konfliktu na Ukrajině, tak ten plyn třeba jako ještě pouštět bude, jo, ale jakmile v podstatě tu operaci nebo válku, konflikt, to je jedno, jakmile to ukončí, jo, tak pak prostě, když nám zavřou ty kohoutky, tak to bude v podstatě nás to žene do války, že jo? Jo? Je to prostě jediný cíl maximálně, který tam já můžu vidět, tak je to, že prostě se rozpoutá nějaká válka, jo? A když nebude plyn, že jo, no tak Evropa ho bude potřebovat, jo? Takže z Ukrajiny, bohužel teda, tak se podle jeho nějaký mý fantazie, tak může stát jako bojiště, jo, nový války, jo, prostě, která jakoby vznikne a bude to o suroviny, jo, bude to o základní suroviny, který přitom my můžeme jednoduše prostě koupit a nemusíme vůbec řešit tady nějaký války, nějaký haly, nějaký blbosti, jo, tady o nic nejde, tady jde opravdu jenom o to uzavřít jednu přiblblou smlouvu, najít si nějakýho dodavatele a distributora a tím to ukončit celý. Jo, tady opravdu se hraje nějaká obrovská hra, která závisí jenom na takovémhle drobném detailu. Uzavřít smlouvu. Konec. Tečka.
Jo? Vraťme se. Jo? Vraťme se tam, kde to bylo. Jo? Ať to prostě funguje. O tomhle tom právě hovořil v jednom skvělém rozhovoru energetický expert, který teda po celé Evropě pomáhal uzavírat smlouvy právě na plyn, samozřejmě s Ruskem, ale nejenom s Ruskem, pan Štěpán, Štěpán se mi se jmenuje, a ano, Štěpán, teď jsem se do toho zamotal. A já mám obrovskou radost, když jsem, nebo jsem měl obrovskou radost, když jsem jeho jméno viděl na vlastně takovým informačním letáku do Příčov, který budou za měsíc, a že tam teda má taky prostor, že tam bude hovořit, takže já se velice na to těším a určitě to bude velice, velice zajímavé. Tak, Jirko, nám zbývají poslední zhruba 3 minuty do konce vysílání, tak jestli chceš ještě něco důležitého sdělit. Já nevím, máš nějaký dotaz? Nemáš dotaz? Ne, já myslím, že zatím co? Dobrý, já se do těch Příčov teda taky těším, jo, já doufám, že mi to samozřejmě vyjde a přijedu, jo, budu rád, protože už jsme takovýhle jakoby obdobný setkání tady absolvovali ve Varech, takže si myslím, že to bude docela jakoby zajímavý. Samozřejmě, že někdo, kdo čeká nějaký pokrok revoluci, nebo že někdo vezme vidle a poběží do Prahy, to tam vymlátí, tak to jako se tam nekoná. Jo. Je to jakoby spíš trošku, řekněme, duševní akce, kde ty lidi můžou svobodně, jo, svobodně opravdu nějakým způsobem navést tu diskuzi, vyjádřit se a tak dále. Jo. Nemusí se bát v podstatě promluvit, nemusí se bát klást otázky, jo? Což samozřejmě v mainstreamu není možný, protože tam položíte otázku a ona tam nebude. Jo? Když dáte rozhovor, tak z 5 minut to bude 5 vteřin a v podstatě člověk pak vypadá jako idiot. Jo? Stejně jako všechny ty obrázky, jo? Záběry, všechno jenom prostě nějak sestříhaný, tak jak mainstream potřebuje. Žádná svoboda tam není. Mm-hmm. Je to přesně tak, jak ty říkáš. Nic, musíme pomalu končit, takže já než se s váma rozloučím, tak vás samozřejmě, vážení posluchači, pozvu na opět středeční Geopolitan, zpravodajský pořad Studia Berlin Svobodného rádia, kde se dozvíte další zajímavé informace a příští týden, Jirko, bychom se mohli, ono je to těžký plánovat teďkon ty programy, protože samozřejmě to dění jde tak strašně rychle dopředu a děje se toho tolik, že se v podstatě tomu musíme přizpůsobovat, ale nám to nevadí. Nicméně já bych rád ještě potom mluvil i o tom covidu, protože ono všecko souvisí se vším a ta covidová totalita nás zasáhne zřejmě na podzim velice silně. Možná, že nejsilnějc, co jsme vůbec kdy zažili. A je potřeba prostě o tom hovořit, aby jsme byli na to připraveni a zavčasu to odrazili. Protože nyní se Fialova vláda samozřejmě tváří tak, že žádný nějaký masivní nařízení a omezování neplánuje, ale stačí jeden telefonát z Berlína a všechno je úplně jinak. Takže o tom bychom si teda popovídali příští pátek, jak jsem říkal, pokud se nestane něco úplně zásadního, co nebude mít přednost. Jirko, já ti děkuju moc, že jsi přijal pozvání do dnešního vysílání. Bylo to opět velice příjemné povídání a děkuju vám, posluchačům, za to, že jste s námi, vydrželi ty 2 hodinky, za vaše telefonáty a SMSky. Dneska to bylo opravdu jedno za druhém. Bohužel se nestihli jsme vzít všechny, tak snad příště. Tak, Jirko? Já ti taky děkuju a všem posluchačům přeju krásný nářadný večer a pokud možno klidný a hezký víkend.